Jo, už pípal. Co? Jo. Neměl komu a musel vrátit se, nikdo to nechtěl vzít na sebe. Demarcos. Prelášil vpřed, než se mu do cesty postavil. Oba kluby se utkali už v 50. letech. Tehdy trénoval baskický tým Slovák Ferdinand Doučík. Tak zase vidíme, i když tam presně Manchester byl trochu vyšší, tak...